Byl tam vidět čurák? Ne. Máš štěstí, vole. A tam není? Kaď vrčí! Tady je to v piči. Je snad vidět. Tady to máš, jo? Aby jsi tu já. Pičo! No co je? Co je, Kubo? Pojďte si tam zíčuráci, vole. To, je, to máš ještě jedno a je to náš hlavní mechanik, jste nevěděli, u kotí, vole. Ej, Kuba, který neumí jezdit na motorce, tam se mu učí a umí hovno. Dobrý, stopni to, pičo.